No tak, rychle, ťuk ťuk, nemáme moc času. Co je? Co se děje? Proč tak křičíš? Přece každou chvíli má začít ten déšť meteoritu. Musíme to jít společně sledovat. A jo, vlastně, já jsem na to skoro zapomněla, tak jdeme. Počkej, a nemáš nějaký dalekohled nebo nějaký teleskop, aby jsme to líp viděli? A ještě by to chtělo židle, aby jsme nemuseli stát? Vem židle, já najdu mezi tím ten teleskop. Tak já vezmu tvoje gauče, Mio, snad ti to nebude vadit. Ne, to je dobrý, hlavně by to bylo pohodlný. Jo, to bude hodně pohodlný a hlavně to bude strašně romantický. To bude to nejlepší rande na světě, jak spolu budeme sledovat padání meteoritu. A musí si něco přát, pak se to přání na 100% splní. To není vůbec vědecky podložený, tenhle tvůj výmysl. No, to není, no a co, to je jedno. Tak dívej, co jsem našla za dalekohled. Ty, ten vypadá hustě, tak pojďme to sledovat, mělo by to začít každou chvíli. Co to tady je? Oh, ono to už asi začalo, ale snad ono to dopadlo přímo do našeho města, do prostředku silnice. Ještě je to nespadlo na nás, to by bylo hrozný. Oh, to je kousek od našeho baráku. Koukni, tam to ještě všechno hoří, to až někde ze vesmíru. Není nebezpečný se k tomu přibližovat? No, já si potřebuju nabrat nějaký vzorky na výzkum. Tak to pojď prozkoumat a vzít vzorky, ale trošku se toho bojím, je tady hrozný vedro, že? No to je tím, že to letělo přes atmosféru, to má hroznou teplotu. No, proč musíš pořád mluvit jako ve škole, to je strašná nuda. Mio, koukej, co tady je, co to je, poznáš to nebo ne? To jsem v životě neviděla, to jsem sledovala meteority hodně už, co to je? Myslíš si, že je bezpečný to vzít? No to v žádném případě, radši půjdeme dál a zavoláme nějakou policii nebo někoho. No, ale to vypadá hrozně hezky, jak to svítí, podle mě mi to nic neudělá. Ne, hlavně to neber, co když se něco stane? Ale prosím tě, Mio, ty pořád jenom přeháníš, hop! Oh! Co se to stalo? O můj bože, Mio, jak to vypadáš? Normálně vypadám, co ti je? Ty vypadáš strašně zvláštně, a jak to jako vypadá ten plamen? Co se to tady děje? Já to vůbec nechápu, koukněte na to, jak se to tady v tom obsidianu odráží, co to je? A ta hlína, nebo co to je za blok, to jsou kameny, já ani nevím, na čem to stojím. A o čem mluvíš, jak je všechno normální? Ne, Mio, nic není normální. Potom, co jsem se dotkl tady tohle krystalu, co bylo to meteoritu, tak se všechno změnilo na realistický. To vypadá úplně jako kdybych byl venku. Vem si to taky do ruky. No, tak já to teda zkusím. A co to je? Co to je za bloky? Co to je úplně divně? A co ty říká ten obsidian? To je úplně realistický. Ty naše skiny se úplně lesknou, vidíš to? A to slunce, koukej na to, ono není čtveratý. Co to je za slunce? To vypadá úplně, to je zvláštně, to nebude jak Minecraft. No, slyšel jsem, že takhle vypadá slunce v reálném světě. I ten plamen vypadá hrozně hustě. Co se to stalo s Oveskasovým barákem? Mio, vidíš to, on je nějaký tmavej. To nevypadá už jako žlutá, to vypadá hrozně hnědě. Chudák Oveskas bude smutný, až tohle uvidí. Vzal s sebou ten meteor? Jo, tady ho mám. Jo, tak to dnes, potom mu to taky dáme, třeba taky bude chtít proměnit. O můj bože, koukej na tu cestu, jak vypadá hustě. Co to tam je za detaily? Já mám teďka strach, potom chodí, že si zašpiním boty. Já vidím prostě jednotlivý stébla trávy. Oho, do toho bych si fakt rád lehnul. A co mi vlastně brání v tom si do toho lehnout? Je to je tak měkký. Budeš o to špinavej, vstávej. No, to máš asi pravdu, Mio. No nic, tak jdeme říct o Veskasovi, že se mu ten barák změnil na nějakou dost divnou barvu. A teď to má strašně zarostlý, měl by se toho zbavit. A jak to září? Ty to je hustý, ono to prosvítá s těma trapdoorama. A koukej, nám se to odráží od skinu to světlo. Ty úplně divný, to jsem v životě nezažila. Já taky ne, ale fakt mu ten barák vypadá dost divně. Co tady zvete, někdo se tady snaží natáčet. O Veskasi, můžu se jít podívat dovnitř? Co to je za koberec? O můj bože, ten vypadá tak měkce. A to dřevo, co to je? Koberec, však je tady už několik let, co ti je? Ale on vypadá úplně jinak, Oveskasi, to musíš vidět. Vypadá pořád stejně, vy jste spadli z višně nebo co? Oveskasi, tak se koukej na ty glowstone, jak svítí a jak se to odráží na ten strop. A ta kuchyň, ten stůl, to dřevo vypadá úplně extrémně realisticky, že jo, Mio? Ty, já mám chuť na to sednout, ale to bude hrozně tvrdý. Au, jo, je to docela tvrdý a studí to. Vy jste blázni, ten stůl jsem neměl už 5 let, co vám hráblo? Oveskasi, a ten gauč? Ty jste měl nějaký nový designéry? Ne, je to pořád to stejné. Můj bože, musím zpátky na počítač, nevím, co tady pořád děláte. Počítač, ta židla, Mio, koukej. A ta postava vypadá taky skvěle. On to asi nevidí stejně jako my. Musíme mu taky dát
ten meteorit. Oveska, si já chápu, že si myslíš, že jsme asi blázni. Každopádně, on spadl na zem meteorit a bylo v něm tady tohle. Mi odej to na zem. Tady, musí si to vzít a uvidíš úplně nový svět. Můj bože, ale musím jít natáčet. No super. Ta moje grafika je nějaká lepší, ty krásno. Jsem nevěděl, že to můj počítač takhle rozjede. To není jenom můj počítač. To je všechno tady nějaké jináčí. Vidíš to dřevo, Oveska, asi to vypadá úplně překrásně. Teď bych klidně měl baráky ze dřeva, když vidím, jak vypadá dobře. Je to prakticky stejně dobrý jako z mojí oblíbené barvy. Jak vypadá vůbec tvůj barák tady s tímhle? O můj bože, už vím, o čem jste mluvili. Jdeme se rychle podívat. Koukej na tu trávu hlavně a zkusit do ní lehnout, to je tak měkká. Protože můj barák tak hnusný, takový tmavý, jak kdyby ho někdo pozvracel. To je asi nějaký prach z meteoritu jenom. No, asi jo, asi se zašpinil. No, můj barák je taky trošku tmavší. Ale ty světla, jak si vidí tady tyhle světla, o můj bože. Když se do toho koukáš dlouho, tak tě z toho bolí oči. Au. No, to je pravda, o můj bože, jdeme dovnitř, ne? Jo, jdeme to trošku prozkoumat, to se mi hrozně líbí. Ta podlaha, to je hustá. A konečně přes ty listy, co tady máš, vidí, máš do kuchyně. A to televize je taky strašně dobrá. A tady tohle jsou trapdory, to vypadá neskutečně. A ten koberec je taky překrásný. Mě zajímá, jak vypadá bazén. A ten odlesk v podlaze, pojďte se na to podívat, jak se ta podlaha leskne. Já jsem tady uklízel, vidíte, vy jste mi nevěřili. Já tě vidím v tom odlesku a to se nemusíme dívat na tebe přímo. Jo, no já tě taky vidím, služí ti to víc než v reálu. A co bych ti zničil? Tady kuchyň. Ta kuchyň vypadá skvěle, já vím, hlavně to dřevěný obložení. Pojďte za Rilim, musíme to ukázat i Rilimu, ten bude v šoku. No tak já už běžím. Jak vypadá vůbec Riliho barák? Wow, jako myslel jsem si, že jeho barák je nejhorší, každopádně když vidím, jak vypadá to dřevo, tak možná změním názor. Takhle vypadají stromy v realitě, o můj bože. Já nevím, jak vypadají stromy v realitě, protože skoro nechodím ven. To bys měl asi začít chodit ven, protože venku je to hrozně krásný. Jo, tady je ten meteor, o kterém jste mluvili, o můj bože, jestliže že to neprašil třeba můj barák. Jo, bylo to hodně těsný, no nic, jdeme za Rilim, doufám, že je doma. Rili, Rili! O, co je, bouchale? Koukni na to dřevo, to vypadá úplně perfektně. Ty jsou vidět jednotlivý vrstvy těch prkýnek, o můj bože. To horčky, ty se zbláznil, svítí. Ne? To dřevo je normální, je hnusný. Jo, ty torči svítí fakt krutě. A tyhle ty modrý dveře, koukejte na to. Ten barák je hrozně hezký, Rili, to jsem si nikdy nevšimla. O čem to mluvíte? A ten výhled tady má. Jo, ten výhled je úplně nádherný. A i ten gauč, ty detaily. Na tom gauči se sedí skvěle. Víte, je úplně normální, vy jste se zbláznil, jak jo. Počkat, on taky nevidí svět stejně jako my. Rili, v tom meteoritu bylo tady tohle. No, co to je? Vem si to do ruky a uvidí svět trošku jinak. To je nějaký nebezpečný, ne? Vy mě chcete otrávit, já jdu spát. Že to není nebezpečný, Oveskasy. Není, já jsem taky nevěřil, potom jsem to zkusil, tak to zkus taky. Ach jo, tak mi to dej. Uvidí svět mnohem líp než normálně. A co to je? On to se nějak točí. Co? To je hustý. To je úplně realistický. Takhle vypadá nějak prej svět, když seš venku, ale já tam moc nechodím, takže nevím. Tady jsou ty prkínka úplně všechny u sebe, to je hustý. A to sklo, když rozbiju, koukej, jak se rozbíjí. No to mi opravíš, bouchale. Rozbíš mu barák, ale. Chudák, Rili. Ne, nerozbíjej to. To vypadá hrozně hustě, to rozbíjení, já mám chuť rozbíjet úplně všechno. Ne, bouchale. No, promiň. No nic, tak se jdeme podívat ven, protože takhle ten svět. Budu klidně chodit venku celý den, ani nepotřebuji hrát Blockmine, když to vypadá takhle fantasticky. Jak bude třeba vypadat dort? Jak bude vypadat kousek dortu? Mě super tečou sliny z toho pomyšlení. Nebo třeba steak? Musíme jít do města. Jdeme, to mě taky zajímá. A hlavně, Rili, koukej na tu trávu, to vypadá skvěle. Ty stébla trávy, jak tam jde úplně vidět a jak se v tom leží. To je příjemný. Leží se v tom líp než v posteli. No nic, musíme jít. Oh, ten bazén, ten tobogán. Škoda, že je taková zima. Pojďte pro mě do města. Jo, ta voda, to je hustý. Cukrárna je hned tady. Oh, to listí, jak to vypadá. No já přes něj úplně vidím. Už chápu, jak to auto dokáže jezdit po těch cestách, co tady jsou, už oni jsou nádherné. Jo, vypadají fakt skvěle, to by mě zajímalo, co je to za blok, já to ani nepoznám, asi nějaký asfalt. No stoprocentně, už se těším na ty dorty. A nikdy jsem si nevšiml, že naše cukrárna vypadá takhle hezky. Ona je z břízy. Asi jo, to je strašně nádherný blok a ty dveře, koukej, jak jsou pancéřovaný. To je hustý. To neotevřem ani, jak to, že se dokážu takhle se otevřit.
otevřít. Ahoj, villagere. Ahoj, jak se dneska máte, co si dáte? No máme se skvěle, protože svět vypadá mnohem líp než normálně. O můj bože, ten koberec. Jo, a ten stůl, podívej se. Tak diskotéka, ten koberec. A ten gauši, ježiši. Tady jsou vidět jednotlivý vlákna. A tohle je fakt okurka, to vždycky bylo nějaký květináč. No, mám na ní docela chuť, ale já nejes. Já si dám, mňam. Fuj. Fuj, tyž okurky. Byla nějaká schnilá, tady to máš. Villagera. A co mi to tady ničíte, to je hrozný. A co si teda dáte? No, já bych si dal asi nějaký dort a kafe a vodu, mám žízeň. Já taky, ten nalevo, prosím. A dorty už nemáme, to jsou staré a nové jsem nestihl udělat, ale co místo že? Toho tady mám čerstvé tak maso. Tak nám dejte ty starý dorty. Jo, tak nám dejte ten starý a maso? Já bych si klidně dal maso. To mě zjímá, jak by vypadat maso teď, jak vypadá reálný maso, já jsem nikdy v obchodě nebyl. To bude takové to s těma vlákninama takové červené, ne? Uvidíme. Tak, jaký dorty chcete? O, ten dort vypadá taky hustě. Jak se asi ten červený? Tady červený. A vy chcete? Koukejte na ně, jak se točí. O, s tou jedničkou nahoře, ukáž. O, můj bože, škoda, že není můj. Tak asi ten normální. Tady normální a pro vás ten hnědý. Hnědý. A teď to maso chcete? Jo, jo, chci ho taky vidět a to kafe a vodu. Tady máte maso, tady vám ho vyskládám. Koukej na to, veska si, co to je? To je nějaký zhnilý, ne, to maso? Tohle vypadá zhnilé. Není zhnilý, to je čerstvě vykuchaný. Jak se otáčí a tam jsou vidět ty jednotlivý vlákna masa. Tak tohle je hustý, to jsem nikdy v životě neviděl. Tady mám hlavu, že jsem to čerstvě vykuchal. O, cože? Já se dám mezi tím ten dort, že zkažený to nic neudělá, ne? No, dej si uvidíš, možná budeš mít nějakou realistickou nemoc. Možná, no tohle asi nechcete vidět realistické. Fuj, dokonce i ty zvratky vypadají jinak. Nedívejte se na to. Z tebe se nějak kouří ve skasy. Fuj. No fakt mu je špatně, no to maso asi už stačilo, dáte mi tu vodu a kafe. Jo, tak já pozbírám, když nechcete maso, i tohle si vezmu. No já si ho dám to maso klidně. Na nejez to ve skasy. Kolik káv? Já si dám jedno. Mňam, mňam. Vy nic, pánové? Já taky, něco na lepší náladu. Já taky. A já si dám ještě tu vodu. Já ještě tady ta... Voda. Vy jste to vylepa... Pane, o můj bože. Ten koberec se rozpadl úplně. Koukejte na tu vodu, ta vypadá hustě. Ježiši, v té úplně super se koupat a vidíme své odlesky. Co tam mluvíte? Proč jsme si nešli zaplavat do toho bazénu? Půjdeme si zaplavat na pláž, to bude ještě lepší. Jo, půjdeme. Dobrý nápad. Moc děkujeme. O čem to furt mluvíte? O ničem. Naschle, pane. On si bude myslet, že jsme nějací blázni. Tak, už budeme na pláži, pojďte! Kam jste mi utekli? Mio, promiň. Tady jsou prasátka, koukejte se na ně! Ty jsou hustý. Oni vypadají hůř než ty. Jak jako hůř, spíš líku, nějak hýbou tím čumáčkem. Oni jsou strašně vypasené. Ty by se dali krásně zabít a dát je na grill. Ono jde za mnou, ono jde za mnou, fuj. A tady dokonce i takovýhle prasátko odpáhna. To je Mio, jak to mluvíš o prasátkách, já myslím, že máš ráda prasátka. No mám, ale tyhle smrdí, fuj. On nemluv o nich takhle, Rilly, co děláš, proč je zabíjíš? Podívej, jak běhá. Jedno smrdící prase si vzala, to bylo vtipný. My jsme se s Mijou nevzali a koukejte na ten oheň, jak se hýbe. A jak úplně září. A jak se tam zachytává, dívej. Jo, ono to je hustý. A ta voda, já jsem se chtěl jít do téhle reálné vody vykoupat. Pojďte za mnou. Glo, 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 glo. O, tady v tomhle se plave úplně, já tady vidím ty hnusné rybičky a bordel, fuj. A jak jim prosvítá to světlo, to je hustý. To dívejte na ty ryby tady. Ukáž, jak ty ryby vypadají. To jsou nějaký kapři, ne? Kapříci, ne? Já se na ně podívám zblízka. O můj bože, Mio, nechceš toho kapra ulovit a dáme si to na večeři? Tenhle vypadá fakt chutně. Tak, dívejte se, já tu rybu mám. Ty, to bude skvělá večeře. Vypadne z ní nějaké vajíčka, fuj, to radši zahodím. Ne, to jsou jikry, dej mi je. Fuj, neber to, je to nějaké mazlavé. No nic, pojďte se podívat dál, když vidíme, jak vypadají prasata, tak mě zajímá, jak budou vypadat ovce. O, ty musí být nádherné, lepší než tady tyhle hnusné prasata špinavé. Vzal bych to asi tady tudma, přes vodu, tady máme krajinu, takže tady narazíme na různý moby. O, a zase to takhle proplaveme vodou. No, tak, už běžím. To bude nejlepší. To je ta vysoká trať.
tráva, co to mám chuť se hlehnout. Jo, jako ta tráva vypadá extrémně dobře a i to listí vypadá docela hustě. Ovečka si koukej. O můj bože, dívej se, jak vypadají, oni vypadají úplně stejně jak já, akorát, že nejsou žluté. To jak jsou krásný. Oni jsou hrozně hůňatý. Ty jo, podíváme se jim do obličeje, no v obličeji vypadají docela ošklivě. No, co to povídáš? Mně se tam moc nelíbí, chtěl by je to ostříhat. No dívej se, co mám. Kouň, jak vypadají bez toho, ten ovce, fuj. To není moc pěkný. Takhle nevypadám já, když se oholím, přísahám. Ní bude zima teďka. Takhle vypadá oveska bez obleku. A neostříháme i tebe, Bouchale? Ne, mě nikdo stříhat nebude. A to moře, ježiši. Tady jde vidět odraz všeho, tady jde vidět odraz toho stromu v tom moři. A koukejte na ty mraky, mě by zajímalo, jaký pocit být mezi nima. Tak proč tam náhodou nedostaneš i sám, dívej se, máš nějakou hlínu, aby si mohl vystavět. No, ta hlína vypadá fakt divně, ale jo, jdu tam, tak pojďte se mnou, ne? No, pokusím se, jestli náhodou nespadnu, já se bojím výšek. Tak jdeme. Pojďte, jdeme do mraku. Tak vysoko jsem nikdy nebyl. Když tak padejte do vody. Jo, já jsem netka vedle vody. Jo, máme dobrý místo, jsme v bezpečí. Počkat, tady už začíná být úplně takový mlhový. Fakt, ukáž. Rily docela rychlý v tom stavění, dívej se. No já jsem se to učil na škole. Tak jako stavět touhle divnou hlínou je docela lehký. My už jsme teď v mracích, koukejte. Ukáž, já se začínám bát. Počkat, zkuste otevřít pusu a napít se toho mraku. To chutná jako voda. No to radši zkoušet nebudu, což je nějaká otrávená. On to spadl, Bouchale. Spadl jsem. Jsi v pořádku. Jo, jsem, tahle reálná voda mě zachránila život. Pojďte taky dolů. Já se bojím výšek. No tak skákej. Já dám water bucket. Tak to chci vidět, jestli ten reálný water bucket dáš, to bude těžký. Padám. Tyjo. Dobrá práce. To bylo hodně těsný. Málem jsem umřel. Co je tady tohle? Proč je to tak obrovský? To je kuře, ne? No to je slepice, ne? To je hrozně roztomilá. To vypadá jako ty, Mio, ty jsi taky taková slepice. To není hezký. Takhle budeš urážet ty prase jedno. Dívej se na ty malinké kuřátka. To kuře vypadá hrozně roztomilá a každá ta slepice má jinou barvu. Tady to je bílá, hnědá, žlutá. Ty kuřátka jsou fakt hrozně sladký. Vezmeme si jedno domů. To by stejně vyrostlo. A nebude nahoru něco z toho kohout? Jako asi jo, něco z toho bude kohout. Jdeme to tady prozkoumat dál. O můj bože. Pozor, tam je nějaký nebezpečný zvíře. Ona má nějaký rohy. Co to je, krevička? Co když na nás zautočí? To vypadá spíš jako nějaký nebezpečný bík. Co to má za obličej? Ahoj, krávo. Ona teď porodila. Dívej. What? Nemůžete nahoru z krávu dělat tady tohle? Fuj, co to čerstvý je? Čerstvý mlíko. To nebudu pít, ty piješ mlíko? Fuj, to je čerstvý podujený. To vypadá jako milka kráva, koukněte, jak je taková bílo-černá. A jo, neměla být nahoru být fialová jak ty, ale. No, to by bylo dobrý, kdyby byla, ale bohužel není. Ty seš milka prase. Nech toho, Mio, neříkej nesmysly. No, ale tady nic dalšího už nevidím. Sleduj, pojď sem. Co je? Vy jste našli koně? Ukaž, já se na něj sláně zkusím sednout třeba na tohle. Jo, osedáme si je. Ty vypadají krutě. Takhle vypadají koňové na stájích v reálu, myslím. On mi ale zhodí, oni jsou docela agresivní. Tak jsou to reální koně, na těch se nedá jezdit jenom tak, to musíš umět. A mě taky zhazuje furt dolů, hloupej kuň. Ale já to dokážu, počkej. Tak, dívej se, už je můj. Cože, ty máš koně? Počkat, víte, co mě napadlo? Když takhle hustě vypadají mobové venku, tak jak asi budou vypadat mobové v jeskyni? Jdeme do jeskyně! Tak jo, ale nesmí se nám hlavně nic stát, jinak nevím, kdo bude za mě hrát block mine. Nepůjdeme domů pro armor? Ne, oveska si ty máš sebou nějakej? No já mám svůj zbraň, chcete taky? Já bych spíš chtěl asi pickaxe a meč, mi jo, ty máš, půjč mi svoje. No jo, už zase, tak tady máš meč a tady máš pickaxe. Moc děkuju, pojďte za mnou, já vím, jakým směrem jsou doly. Tak, a jsme tady. Tam je hrozná tma. Já tam nejdu. Nevím, jestli tam chci jít. Jo, tak držte se za mnou. Běžte. Tak, tady nevidím ani nákrok, máte někdo torč.
Počkej. Počkejte, já mám nápad, dívejte, já mám zapalovač a tyčku, počkejte. Tak já takhle spojím. Tak a mám torčku. O, paráda. Počkat, koukněte na ty orečka, oni si vítí. Fakt, že jo, tak je vítěž, co to je za orečko. Tak, tohle je asi iron, tady je diamant, jestli vidím dobře. Really, sviť mě. Jo, já svítím. Nebo bys mi jednu taky hodit? No počkej, já ti hodím víc. Díky, já si dám do ruky, to by mohlo svítit, ne? To svítí a tady je netopír. Ty diamanty, ty vypadají neskutečně hustě. Ty úplně září. Jo, ty září úplně strašně moc. A tady je redstone, lapis. Ten lapis svítí jako nějaký herní počítač, vidíte to? Tady je to lepší než venku. A ty redstone jak září. Wow. Pachá za tebou. Zabouchala. Co to je? Co to je za zombíka? Koukněte se, jak vypadá, to je hrozně nechutný. A jak chodí? Chudák zombík. Zabijte ho někdo, na to se nemůžu dívat. Ten je tak nechutnej, toho ani nechci zabíjet. Fuj, běž ode mě pryč, zombíko. Nenázej ho na mě. Utečeme, a tady jsou ti spajdři. Ti pavouci, koukněte se, jak vypadají, oni mají strašně dlouhý nohy. Fuj, ti jsou hnusní. Strach z pavouku, já mám arachnofobii, proč tady musíme být v té jeskyni? Tady to není vůbec dobrý, rychle, utíkejte, jdeme do té druhé chodby. Tady je strašně moc nechutných mobů. Tady se už nepůjdeme. S těma pavoukama nechci mít nic společného. Natěžíme nějaký diamanty. Tady, co jsem to našel? Co je to za moba? Ten creeper. Fuj! No, co to je? Koukněte se, jak vypadá. Co to má s hlavou? To je syčák. On mě honí. Ne! Creeper, nech mě být. Pozor, on to odbouchne. Viděli jste ten výbuch? To vypadalo přežil. Jo, přežil jsem to. Počkat, nemáte někdo TNT, že bychom zkusili něco odpálit? To jako jediný tady mám zbraně a tak. Oh, můj bože, vy jste neschopní, tady máš. Oh, tak jo, tak já to zkusím. Jdeme na to tak a odpalujeme to. Koukejte na to, jak se to zapálilo, jak to září. A bum! A dokonce to vytěžilo i to uhlí, sleduj. Tak tohle je hodně hustý. No pojďte, půjdeme trošku dál. Vidíš to? Kolik je tady creeperů? Utíkejte, jdeme z těch dolů radši pryč. To ani moje zbraň nezastaví tolik creeperů. Tady bychom mohli být v bezpečí. Koukněte se, kam jsme až došli. To je hubová vesnička. Konečně. Ty huby vypadají celkem zvláštně a tak jakože zvláštně i smrdí. Co to je? Jako smrdí fakt divně. To mě zajímá, jak bude smrdět houboš. A ta podlaha, dívejte se, to je úplně realistický. Vypadá to jako podlaha, co mám doma u sebe. Kdyby to viděl houboš? A jak to svítí, no doufám, že je houboš doma, ten bude v šoku. Houboši, houboši! Co je, jsem tady. Říkal jsem ti už, že to tady máš hustý. O můj bože, koukejte na to sklo. No já vím, tohle jsem tady udělal nový, rekonstrukce, co mě to ničí. To je úplně průhledný. No máš to tady úplně krásný to dřevo, jaký má detaily. A ta knížka, teďka dokonce si nikážu i číst. Co, neníč mi to, a jaký detaily. No jo, ta knížka, jak se otáčí, to je hustý. Neníčte to. Počkat, on to nevidí stejně jako my. Rille, hoď to předně, ať to vidí. Vám si to, houboš, dívej, to ti změní trošku vidění. Co to je, to jsem ještě neví. Co se to stalo? To jsme našli v meteoritu. Jak se to našli, to je úplně divně. Ani to sklo nejde vidět, to je hustý. Já vím, že je to dobrý. Ty houboši, nedokázal bys nám spamnout nějaký příšery, který jsme třeba ještě neviděli? Jasně, že dokážu všechno. Já vám tady vrátím, a co chcete spavnout? Třeba nějaký příšery z jiných dimenzí. Co třeba Endermana? Ty, to mě zajímá, jak bude vypadat, tak do toho. Tak se dívejte. Tady je. Koukejte na něj. Jo, jde po tobě. Ne, nejde, on je mírumilovnej. Nedívejte se mu do očí hlavně. Co to má za divnou texturu těla? Houboši, zbav nás ho. Jasně. On jde po mě, bouchale. Simsalabim, Enderman pryč. No a Rille, utíkej. Co, díky houboši, já jsem umřel. Vy jste neschopný, stačí umět kouzlit. To ty si ho spawnul. Tak nějakého dalšího, ukaž nějakého dalšího, prosím. Tak sledujte, co teďka spavnu. Co jako uděláš? Co vytáhneš z rukávu, jaký další magický trik? To budete čumět. Wow! Co to je? Proč na nás útočí? Koukněte, jak mu září oči, to je hnusný. Dej ho pryč. Neznáš, tady všechny zabije. Vy jste srabové. Díky, houboši. Ach jo, takový sraby jsem ještě neviděl. Čeho se furt bojíte? Neměl bys tam něco, co je trošku víc míru milovný? A co pořád chcete? Chtěl jsem něco extrémního, ne? No něco, co vypadá hustě, ale zároveň nás to nezabije. Něco z nedru. Tak se dívejte. Koukněte, jak to září. Já
zkus, kde si pálí, au, jo, pálí. Tyjo, to mě ještě zničí barák, to radši zmizím, tak. Ach jo, to mám úplně, mám spálený nějaký dřevo, nemám. Mě to mám tady chytlo, ach jo. A nemáš tam ještě něco? Ne, to mě ještě napadá třeba, Blaze? Wow, koukněte se, jak hoří. Co to má s hlavou, on jí má trojuhelníkovou. Au, au, on mě zabije, pomoc, pomoc, pomoc. Zabijte ho. Ach já. Tak ten byl nádherný. Spavním ještě papouška, já chci vidět, vypadal v realitě. Já jsem viděl jenom v knížkách. A tady máte toho papouška, jak jsi chtěl. A ten vypadá celkem nudně, jak v knížkách. No ten je hnusný. No nic, houboši, my už půjdeme, tak si užívej, jak to vypadá. A jak se tam zbavím. No to bohužel nevíme, tak čau. Ach jo, já to zjistím. Čau, houboši. A konečně jsme zpátky, my u tebe jsme ještě nebyli. Tak se pojďte podívat. Tady to úplně září. No to je hodně hustý, jak to tady září. Počkat, víte, co mě napadlo? Neskusíme si pustit televizi, třeba to taky bude reálný. No jako můžeme to zkusit. Tak si pojďte sednout. Je, tak to mě fakt zajímá, jak to bude vypadat. Tak, já tam pustím Bouchala, ten je dobrý, ne? Ne, toho ne, ten je strašný. To je ten youtuber, ne? No to si vlastně ty, ten hrůzák. Proč mě urážíte, to video je dobrý, ne? GTAčko vás baví. Mně se to video líbí. Co to je? Takové auto jsem ještě v životě neviděl. Tak počkej, mám lepší napad, dáme tam Roblox. Jo, Roblox, Bouchal Roblox. Jo, Bouchal Roblox je dobrý kanál, tam seš i ty oveska si. No, jsem, no, ale dívej se, jak vypadám úplně jinak. Oveska se, co tam děláš, to by se zvětšuje krk? Jo, no, seš nějaký vysoký, radši to vypnem. Počkat, tady prokapává voda, ono venku asi prší. Co to máš za barák, milo, že tady kafe dovnitř. Budu dělat novou střechu, no. Koukejte se, tak ten dešť vypadá neskutečně, já mám úplně chuť si prostě lehnout v dešti na zem a nechat na sebe stýkat tu vodu. To jako bych nezmokl radši. Však budete úplně celý mokří, vstaňte. Já ne, dívej se. Počkejte, jak vypadá ta voda, když dopadá na vodu, koukněte. O můj bože, ono to dopadá na tu vodu a ta voda se vlní, to je cool. No, takhle jsem tu vodu ještě v životě nevnímal. To je hustý, jdem si zaplavat, to je příjemný. Neměl bys plavat, když je bouřka. To nevadí, nic se nemůže stát. Tak, já se takhle zaplavu, to je úplně v pohodě. Není to trošku nebezpečné, jak... Vylez radši! Co tady mám plavu? Ten blesk, to vypadalo fakt hustě. Není tě nic, Riley? A znovu? Ty jo, Riley, radši běžte dovnitř, ale já zůstanu ještě chvilku venku, mně se líbí, jak to vypadá. Pojď taky dovnitř, něco se ti stane. Já hned přijdu, jenom chci prozkoumávat město s deštěm. Ty budeš tak mokrý. O, ježiši, v klidu, oveska si. Tyjo, tady zrovna udeřil blesk. Ježiši, jak to vypadá ta výloha. Koukejte na to, já jsem nikdy takhle venku v dešti nebyl v realitě. A takhle v Minecraftu už aspoň vím, jak se cítí lidi, když jsou venku v realitě v dešti. Mně úplně zima. Asi bych měl jít fakt domů, tohle může být nebezpečný. Ty stromy, wow. Počkat, jak vypadá vůbec reálný fitko. Já jsem ve fitku byl vždycky jenom v Minecraftu, ale nikdy ne v realitě. Tahle kavárna vypadá taky docela vtipně. Wow, to fitko, koukejte na ty dveře. Takhle cvičit je mnohem těžší, než cvičit normálně. Dejte aspoň like za to, jak se snažím. Takhle cvičit je hrozně těžký. To je mnohem těžší, než cvičit normálně v Minecraftu, že je to takhle realistický. To se strašně zadýchám a spotím se. Možná i like je realistický. No nic, jdu to tady ještě trošku prozkoumat, ale začínám se popravdě trošku bát. Začíná to tady být trošku děsivý. Co to tady je? O můj bože, co to tam vidím? Já se potřebuji dostat co nejrychleji domů. Rychle, rychle. Já jsem strašně škůl. Ale co tady děláš? Co jsi jako za monstrum, pro boha? Já to největší monstrum školství. Ne, to je nějaký golem. To je nějaký strašně reálný golem. O můj bože. Ne, on mě dohání. On mě dohání. Ne, ne, já už skoro nemůžu. Já jsem strašně zadýchaný. Bouchale, vstávej. Co se to děje? Bouchale, vstávej. Ty jsi hrál zase Blockmine do noci, nebo co? Co se to stalo? O, jak to vypadáte? Normálně, co jak jako vypadá? Vy vypadáte strašně moc Minecraftově i já, vy nevypadáte vůbec realisticky, co to s váma je, i ta hra vypadá strašně jako Minecraft. Co to povídáš, jaká hra? Však to je Minecraft. My vlastně jsme v Minecraftu, ale vypadá to všechno strašně, já nevím, nereálně. No tak jdi ven, jestli chceš vidět něco reálného. A kam je jako ven tady? No zvedni se od počítače. Tak tolik mě to zas nezajímá, to radši budu v Minecraftu. Nechupujte na bouchašem.cz.